V každém taktu poznáte, tohleto musí být Martinů, protože takhle nikdo jiný nepíše. Skladatel, jehož vlastní hudební výraz dokázal odolat jakémukoliv vnějšímu vlivu tím, že ho prostě do sebe zapracoval. Rytmus jazzu s melodikou barokního koncerta grossa a s formálními postupy, řekněme, české lidové písně, dokázal ty prvky spojit do něčeho obdivuhodného, co vlastně zní hned na první poslech důvěrně známě. Ale ta originalita spočívá právě v tom úžasném propojení. Nacházíme se v rodné světničce Bohuslava Martinů na věži kostela svatého Jakuba, 38 metrů nad úrovní města Polička. Strávil zde takřka celých 12 prvních let svého života. Vzpomíná na to, jak chodil po ochozu a co všechno viděl z kterého okna. Velmi často mluví také o tom, jakým způsobem tento nadhled, kdy člověk sleduje hlavně mraky, tvary, přírodu, vítr, ovlivnil jeho vlastní uměleckou tvorbu. Vždycky vnímal daleko více ty všelidské problémy, daleko více vnímal formální záležitosti než detailní starosti jednotlivých lidí. Oba skladatelovi rodiče byli velice muzikální a on sám velice brzy začal projevovat hudební nadání. Začal hrát na housle u místního krejčího. U něj se naučil dostatečně dobře natolik, aby mohl veřejně vystupovat, a na základě jednoho takového veřejného vystoupení se místní měšťané rozhodli mu dát podporu finanční. Martin ujel se svou maminkou do Prahy, složil zkoušky na Pražskou konzervatoř, obor housle, a od roku 1906 žil potom v Praze. Ten pražský hudební život s několika symfonickými orchestry, s 2 operními soubory ho natolik vtáhl, že on zanedbával cvičení a daleko spíše chodil na koncerty, na operní představení, a to opakovaně. Čili tam se seznámil, řekněme, s tím nejmodernějším, co tehdy bylo známo z německého pozdního romantismu. Nicméně velice brzy v Praze zjistil, že existuje i jiný typ hudby, který mu intuitivně sedí daleko více, a to je hudba románská, speciálně francouzská. On se rozhodl na základě toho jít pryč z Československa, odejít do Paříže a studovat tam. Tak ho to tam uchvátilo, osilnilo, že tam zůstal celkem 17 let a poté z Francie, místo aby se mohl vrátit sem, tak v době nacistické okupace emigroval do Spojených států amerických a tam se stal během několika málo měsíců hvězdou první velikosti. On se stal vlastně jedním z nejvíce provozovaných žijících skladatelů té doby 40. a raných 50. let. Ta jeho sláva dosáhla takové míry, že Michael Steinberg řekl, že jeden čas nebylo možné otevřít New York Times, aby tam nebyla buď anoncovaná premiéra skladby Martinů nebo nějaká repríza nějakého jeho díla, anebo aby tam s tím nebyl rozhovor. On poměrně v mladém věku zjistil, že nechce dělat nic jiného než skládat, a podřídil tomu celý svůj život. On ráno vstal, začal skládat, psal do oběda, naobědval se, šel na procházku, vrátil se, skládal až do večeře, šel někam do kavárny, kde mluvil s přáteli o nejnovějších událostech uměleckého světa a šel spát. Ráno vstal a znova, tak jako úředník chodí do práce, tak Martin prostě systematicky komponoval. U něj je velmi obtížné hovořit o operách nebo o baletech, protože máte balety, ve kterých se zpívá, máte opery, ve kterých se tančí balet, máte balety, ve kterých nevystupují žádné postavy, takzvané balety sans personnage. Čili byl to inovátor, který neustále hledal nějaké nové tvůrčí postupy. Byl ochoten skládat i bez toho, že by měl jistotu nějaké objednávky nebo nějakého provedení. On považoval za umění nikoli napsat nějaký motiv, který by se skládal z hodně tónů a pak ho opustit, když ho takzvaně vyždímá a jít dál. Pro něj uměním bylo vytvořit mnoho z mála. Takže byl velmi pyšný na to, že třeba v jádru tématického materiálu jeho 3. symfonie byl pouze kratičký 3tónový motivek, který na začátku zahrají unisono smyčce. A z tohoto kratičkého motivu, který posluchač ani nezaznamená, že to vlastně je motivický materiál celé té téměř 30-minutové skladby, vytvořil rozsáhlou symfonii. V záplavě skladatelů 20. století
je Martinů skladatelem, který vždy usiloval o srozumitelnost a sdělnost. Záleželo mu na reakcích posluchače a myslím si, že lidé mohou k jeho hudbě přistupovat zcela bez předsudků, otevřít se jí a uvěřit tomu, že v ní je obsažena celá škála lidských emocí, sahající zejména do oblasti čisté krásy.